tak to tady má pokryt, tenhle průchod. Kam jdeme přesně? No, já bych to takhle podal. To jsou naši tamhle, jo? Já nevím, podle toho hřebenu a zkušíme to dostat toho do toho. Mm-hmm. Tak vybrání, ne? Jako zastavili ho. Kostele, no. Jo? Taky mám, taky mám. Já už ho vidím. Ticho. Máš ho před sebou. Ne, to je momentálně týdka vedle věže. Hej, takhle máš před sebou asi na 11 hodinách 30 metrů. No, teď ti to kláklo, neboj, jsem to slyšel. Jo. Nový pravidlo, vole. Když neslyšíš zásah, jako bys nedostal. Já už jsem to taky sypal, vole, všem to jako sralo. Tady odsaď, ležel jsem tady. A koukal jsem na
dostala mi hlava, vole, ale takhle jsem dostal jenom na hlavu, vole, nic jinýho. Vyzerám, vole, jsem vymrdel jak psa. Ale jo, tak sorry, říkám, na tom je hovno platý, tvoje omluva, vole.